19. ročník setkání mistrů cechu pekařského byl tradičně spojen se soutěžemi o nejlepší chleba a o nejlepší rohlík a se soutěží návštěvníků o nejlepší pekařský stánek. Pekaři se ale také utkali v netradičním závodním trojboji. Snažíme se, aby každý ročník byl jaksi lepší než ten předchozí, aby lety ta tradice rostla, aby z toho byl prostě veliký svátek všech pekařů. Máme tady letos 25 pekařských firem a ještě nějaký doplňkový sortiment. Soutěžní výrobky hodnotila pětičlenná porota v čele s 91letým mistrem pekařem Radko Linhartem. Zapojit se ale mohli všichni přítomní. Každý z příchozích dostal při vstupu hlasovací kupony a ty mohl přidělit pečivu, kterému nejvíc zachutnalo. Překvapivě letos zaujali velkou pozornost především netradiční typy chleba. My jsme si teď koupili dýňový, finský, olivový. Ale tak, ještě chceme pohankový. To ten chleba prý taky je základ jako ječmen, nebo jako mouka. A že je to velice dobré na snižování cholesterolu. Cibulový a škvarkový, ten je výborný. Podle tohoto našeho malého průzkumu také víme, co máte k voněvému čerstvému chlebu nejraději. Vedle chleba je i kousek vepřového, taky dobrý. Škvarková pomazánka. Když je tam dobré domácí máslo, perfektní. Na závěr vám prozradíme, že po zážitku z této rožnovské pekařské soboty si náš štáb teď každé ráno maže dýňový chléb škvarkovou pomazánkou.